je to tady. Víte, čemu pořád nemůžu uvěřit? Že už jsem tady s vámi na YouTube přesně jeden rok. To jo, jedním slovem wow. Je neskutečné, jak rychle to uteklo. A právě tomu roku na YouTube věnuji tohle video a spolu si trošku zaspomínáme. Ale ještě před videem. Poznáváte tohle studio? Ano, přesně tyhle doplňky a tohle pozadí jsem měla ve svém úplně prvním videu na YouTube. No a co by to bylo za vzpomínkové video, kdybych tady živo neměla svého pečupáka, který se taky objevil v mém prvním videu. Právě tady Katie byla v mém úplně prvním videu a taky si myslím, že je taková známá postava na mém kanále. No a aby jsme se vrátili k tématu. Dneska je to přesně rok, co jsem tady s vámi na YouTube. Jak jsem vydala své úplně první video na YouTube, tak se psal den 31.5.2020. A dneska je 31.5.2021. Je to úžasné, už celkem dlouhou dobu sleduji LPS YouTube. A vždycky bylo mým snem začít natáčet na YouTube a taky, že se mi to splnilo. Jsem moc ráda, že jsem začala natáčet na YouTube a sdílet s vámi mou LPS tvorbu. A jestli někdo z mých fanoušků uvažuje o začátku natáčet na YouTube, tak to určitě zkuste. Je to super věc a super zkušenost. Jak jsem vydávala své úplně první video na YouTube, tedy přesně před rokem, tak jsem byla úplně radostí bez sebe a byla jsem vážně šťastná, že s někým můžu sdílet moji Little Spaceship tvorbu videí. Takže tak a především bych vám chtěla moc poděkovat za vaši podporu. Opravdu každý krásný komentář, který mi napíšete, mi zvedne náladu a více mě motivuje k natáčení. To samé i každý like a každý odběr. Opravdu moc mě to motivuje k natáčení. A popravdě ani bych nečekala, že za ten rok už vás tu bude skoro 500. Tyjo, to je něco. To je jako kdyby mě sledoval každý můj pečopák. Umíte si to představit? Opravdu moc děkuji. Děkuji za ten báječný rok. A nebojte, v tomhle roce mám pro vás přichystaných spoustu videí. No, uvidíte, máte se na co těšit. Například na vlog z naší dovolené. Tak jo, je to neskutečné, jak ten rok rychle utekl a doufám, že se budete těšit na mé další videa. Mám vás moc ráda a vážím si každé vaší podpory.